Jejich bojové nasazení bylo velice těžké. Číhali na ní hlídky, odstřelovači, přepadové oddíly. Ve válečném období v zázemí na frontě získává každá zpěn a nový velký význam. Na frontě vlastně se zvratují v výstrojení, výrobě, zemědělství a organizaci veřejného života. Tyto vzelné zdraví pana prezidenta. Dalky nás zdraví příslušníci 21. praporu obrany státu státních hranic. V Československé republice byl od podzimu 1936 formován speciální bezpečnostní sbor Stráž obrany státu. Za místo stráže byly určováni příslušníci rezortního četnictva, finanční stráže, státní policie a vojenští záložníci. V roce 1933 se Československá armáda rozhodla přijmout P1 do výzbroje Vojenská zbroje a objednala si série 70 kusů. Byla to pásová vozidla s pancéřovanou korbou ve zvěře. Podvozek tvořila 4-brzdová kočka o průměru 340 mm s gumovými obručemi a vpředu bylo hnací kolo, vzadu na prodloužené traverze napínací kolo. Jako pohon tančíku byl používán 4-valcový automobilový motor Praga ANH o objemu 1950 cm kubických. Převodovka pocházela z nákladního vozu Praga AN a měla 4 stupně projízdu před a 1 vzad a byla doplněna redukcí projízdu v terénu. Nádrž měla objem 50 litrů. Čelní pancíř měl sílu 12 mm, zatímco boky, zadní toky a žaluzí sladice byly silné 8 mm. A celý historický průvod nás zakončují členové klubu českých historických velocipedistů. Všechna toto čísla, stejně jako číslo následující, vystoupily pod jménem Společnosti pro historii GRIF. A jako správné dámy se k nám v kočárek blíží havířovské babky, které působí v Havířově a jeho okolí už 27 let. Vítáme havířovské babky. Havířovské babky uchovávají regionální nářečí, takzvané konačné, a čerpají ze slovenských pokladů regionu. V posledním období obohatili repertoár o další písně a verše z historie a získané sběrem odpadnutí od regionu. V současné době mají havířovské babky 12 členek. Společně mají babky 911 let a průměrný věk je 76 let. Za dobu svého působení babky zrealizovaly 1776 vystoupení a svoji činnost a vzpomínky zaznamenávají v 9. kronice. Ano, a my již vidíme, jak nám tady jedna milá babička vyhrává na akordeon, prosím, zatleskejte jí! Dámy a pánové, to byly ženy havířovské babky, které jsou zkušené věkem, ale ve svých srdcích jsou stále mladé. Prosím, zatleskejme jim. A nám se dál se blíží folklorní soubor Honíčka. Založilo manželé Emílie a Jiří Slavíkovi v roce 1991. Soubor navštěvují děti od 6 do 20 let. V současné době soubor čítá 68 členů, z
toho největší zastoupení tvoří tanečníci, kteří se však nemůžou obejít bez hudební složky. Tu zpravidla ve folklorních muzikách zastupují housle, viola, kontrabas, cymbál, klarinet nebo flétna. Činnost souboru směřuje šíření folkloru a zachování tradic v regionu Těšínského, Slezska a Laska. Soubor vystupuje na regionálních festivalech v České republice i na festivalech v zahraničí. A během zahraničních zájezdů viděli tanečníky a muzikanty voničky, diváci v Belgii, Slovensku, Sardinii, Bulharsku, Turecku a také bychom mohli pokračovat hodně dlouho. A já jenom dodám, že Voníčka v současné době se připravuje na cestu na Balkán, konkrétně do Makedonie, kde na mezinárodním folklorním festivalu bude reprezentovat naše město a folklor našeho regionu. Průvodu se zúčastnilo velké množství havířovských mateřských a základních škol. Mezi nimi i mateřská škola Československé armády. Prosím, přivítejte je. Jej zastoupení nás zdraví mladí, veselí zahradníci, kteří mají rádi přírodu. Kolem tribuny procházejí děti z mateřské školy Horymírova. Balí se jako proud, tečou jako řeka Vltava, do které skočil bájný Horymír se svým věrným koněm Šemíkem a po kterém nese tato školka svoje jméno. A právě Vltava je symbolem plynutí života a času, věčné proměny svobody a mládí a my plujeme z ní. Děti z mateřské školy Horymírova, zdraví Havířov, ahoj! A k nám už přiletají ptáčci, a to nejen ledajací, jsou to totiž ptáčci Lipánci. Jsou to děti z mateřské školy Lípová, která má ve svém logu právě ptáčka Lipánka. Přivítejte, prosím. A já jen dodám, že školka je od roku 2013 součástí mateřské školy Karla Čapka, která je jejím odloučeným pracovištěm. Ahoj! Zdravíme, čau! Další mateřská škola v pořadí je mateřská škola Radniční s číslem 7. Jistě jste si správně poznali, že děti mají námořnické čepice. No jo, ale proč? No protože mateřská školka Radniční pluje na jedné lodi. Celoroční téma a heslo školky totiž zní vzhůru na patku. A vedle námořníků nás vítají dva děti v hasičském oblečení z kroužku, mini hasiči, který už 8. rokem mateřská škola reprezentuje. Kroužek navštěvují jak kluci, tak holky ve věku od 4 do 7 let. Děti se v něm učí rychle reagovat na povel, rychle běhat, pracovat s hasičskými hadicemi, s jednoduchými hasičskými přístroji. Učí se také základy zdravovědy nebo vázání útlumu a jejich využití. Zdravíme! Říkal, no?
a my už vítáme mateřskou školku, která byla uvedena do provozu v lednu v kalendářním roce 1965 jako závodní mateřská škola Národní hud Klementa Kotvalda. Od roku 1995 je zřizovatelem školy statutární město Havířov a její název zní Mateřská škola Švabinského. Mateřská škola Důhový Korálek je trojtřídní školka s motivačními názvy jednotlivých tříd, a to Broušci, Sluníčka a Kamarádi. Jak sami zaměstnanci školky říkají, navlékáme korálky budoucích úspěchů vašich dětí. To byla, dámy a pánové, Mateřská škola Švabinského. A nám už se blíží Mateřská škola Balzakovo, jako jediná v našem městě od roku 2000 síti mateřských škol podporující zdraví. Její odloučené pracoviště je Mateřská škola kosmonautů. Opět jako jediná ve městě obhájila mezinárodní titul Ekoškola, který je předáván v Senátu České republiky. Obě mateřské školy zajišťují kvalitní předškolní vzdělávání. Děti v tomto věku poznávají pohádky, Buera, Fantazia a toto století jim dalo úžasnou postavičku Večerníčka. Zdravíme malé Večerníčky Mateřské školy Balzakova. Přichází Mateřská škola Mládí, která si pro svůj úvod připravila hravé čtyřverší. Správně cvičit, to je žena, ale být kyt, to je prýma. Sportujeme rádi, na mládí jsme kamarádi. A naše mateřská škola... Ano! A naše mateřská škola s více jak 30-letou tradicí se nachází v sídlišti v části Havířov Šumbarku. Mateřskou školu navštěvuje 125 dětí. Mateřská škola Moravská je další v pořadí s číslem 11 a je poslední nově postavenou mateřskou školou na území města v sídlišní zástavě Havířova Šumbarku. Provoz byl zahájen 27. září roku 1990. Mateřská škola má 5 tříd a 133 dětí. A za nimi hned kráčí mateřská škola U Jeslí, kterou právě vítáme. A nachází se v Havířově Šumbarku a byla vůbec jako první škola na území města Havířova. A dnes se nám přišli ukázat oblečení v národních barvách. Přibližuje se k nám první alegorický vůz. Týmy floristů vytvořili sochu s názvem První republika, kterou vidíte v technické spolupráci s mikroregionem Šermanické a Těrlické přehrady. Za námi se nám blíží už majoretková skupina z top majoretky Dixi, které se vám představí na dlouhou tradici a na scéně již od roku 1978. Její členky se pravidelně účastní mnoha soutěží, včetně mistrovství České republiky, Evropy a také světa, kde získali spoustu cenných kovů. Za svou dlouholetou kariéru si také vyzkoušeli účast ve známých programech jako Talent Mánie či Děti Fitness. Rádi by mezi sebe přivítali i nové tváře děvčat se stejným zájmem o tento sport. Nejsou to jen mažoretky do 18 let, ale i s druhou sezónou jej vzadu posiluje rodičovský tým, do kterého je stále možnost se přihlásit. Jen pro informaci, nábor proběhne 22. června o 17 hodin v tělocvičně Gymnázia Komenského. A my se s top mažoretkami Dixi musíme rozloučit. Průba nám totiž daleka nekončí a přidáme ještě mnoho čísel a další přichází. Prosím, zatleskejme jim. Krásně do kruku vyhrává Hornická kapela. Je to střední věkový orchestr, založený v Bezkonavě v roce 1908. Program orchestr je přizpůsobený tak, aby oslovil co nejvíce posluchačů, kteří se odkazují tradic české děkovky, jejich repertoáru najdeme také skladby současných autorů. Thank you.
jsou domluvy. A přicházejí nám časy u základní školy Jarošova v Hadíkově Čumbarku. A jsou oblečeny v národních barvách. Červená, modrá a bílá, symbol naší státnosti, barvy československé a současné české vlajky. A hned za ním můžeme zahlédnout maskota mateřských a základních škol v Orjánkách. Zdravíme tě! A číslo 18 má základní škola Školně, která je nejstarší školou v Havířově. V současné době do školy, školu navštěvuje 200 žáků. A my víme, jak škola Františka Hrubína zpracovala téma tohoto projektu s názvem České století. Součástí výstupu je delegace v prvorepublikové módě. Je také odkazem na první hlavu samostatného Československa. Základní škola Františka Hrubína, prosím, 2017 oslavila od zahájení výuky. A nám se blíží základní škola kapitána Jastropa, slaví v letošním roce svých 60 let. Pyšní se slavnými absolventy, například herečkou Evou Vejmělkovou, nebo atletem a halovým mistrem světa v běhu na 400 metrů, Pavlem Maslákem. Dnes průvodí jsou oblečení v barvách trikolory a na obličeji dnes jsou masky slavných Čechů za poslední století. A já se vás zeptám, poznáváte je? Hned za nimi přichází základní škola Moravská. Počátek historie základní školy Moravská byl odstartován 1. září 1994. Jak učitelé říkají, když k nám vstoupíte, dýchne na vás atmosféra živoucího mraveniště, ve kterém se stále něco nového odehrává. Je to zkrátka rozjetý vlak poznání a tvůrčí aktivity. Zaměřujeme se na rozvoj škákových osobností, podporu jazykových dovedností, sportovní aktivity a ekologii. Stavíme na pozitivním přístupu k žákům, podpoře spolupráce na vzájemném respektu a postupném poznávání zákonitostí tohoto světa vlastní tvořivou činností. Zkrátka, snažíme se vytvářet takové prostředí, ve kterém se děti cítí příjemně. Dámy a pánové, z Polska k nám zavítá městský orchestr Detmara Brova Korniča. Z dálky slyšíme, jak nám vyhrávají a blíží se. A já bych jen dodal, že orchestr vznikl v roce 1999 právě v městě Dabrova Korniča. V současnosti má kolem 45 hudebníků různého věku. Repertoár orchestru je velmi bohatý a různorodý. Od hudby klasické, zábavné, filmové, až po hudbu lidovou. Městský orchestr Deta Dabrova Korniča hraje hudbu vokální, ale instrumentální. A my tímto srdečně vítáme je jejich mažoretky. Prosíme o potles. České republiky za technické spolupráce zámeckého dvoru SRO. V 50. a 60. letech došlo k největšímu rozkvětu hornictví u nás. Být horníkem znamenalo být jedním z nejlepších ve společnosti. Prestiž tohoto zaměstnání reprezentuje samotné město Havířov. Kroužek krojovaných horníků, který právě zdravíme, vznikl při bojech František Horní Suché v roce 1921. Původně kroužek čítal 240 členů. Účastnil se mnoha akcí nejen u nás, ale i v zahraničí. V současné době, stejně jako v letech minulých, se stávající počet 35 členů snaží o udržení hornických krajic na našem území. A my jim za to děkujeme. Horní Suché zdraví Havířov!
nám přichází SHČ MS, Sbor dobrovolných hasičů Havířov, město, který vznikl 1.7.1956 organizační složkou Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska. Jedná se o občanské sdružení působící na úseku požární ochrany. Mezi jejich hlavní činnosti patří výkon mladých hasičů, pořádání hasičských soutěží pro mladé a dospělé hasiče. A my jim přejeme do dalších let mnoho úspěchů. Dámy a pánové, vítáme naše sousedy z Polska, a to konkrétně soubor písní a tanců Hajduky s Osvětimi. Ahoj! Jedná se o vícegenerační soubor, který vznikl v roce 1968. V současné době soubor čítá 100 tanečníků ve věku od 5 do 63 let a dnes se nám reprezentují jeho nejmladší členové. Rád bych podotkl, že soubor je členem Mezinárodní amatérské kulturní organizace, věnující se především folklornímu umění. Ano, my si aspoň na klidinku poslechneme. Kategorii muži dosažení titulu vícemistři republiky, vítězové českého poháru nebo mistři republiky v rugby o 7 hráčích. Ale také junioři a kadeti získali titul mistrů a vícemistrů svých kategorií. Rugby klub Havířov stále hledá nové hráče a talenty. Najdete je na hřišti u sportovní haly. A k nám už se jako lavina valí početné zastoupení dětí ze střediska volného času Asterix. Asterix je nástupnická organizace domů dětí, má dlouholetou tradici v oblasti organizování dětských volnočasových aktivit. Činnost Asterixu probíhá ve dvou střediscích, a to v Havířově městě na ulici Na nádvoří a na ulici Marie Kudeřichové. Karate Havířov za celý spolek. Ten se zabývá sportovní přípravou dětí, mládeže a dospělí se specializací karate již několik let. Za dobu své činnosti vychoval desítky mistrů České republiky, mistry Evropy a i mistry světa, a to jak v kategorii mládežnických, tak i v kategorii dospělých. Jedinou součástí spolku jsou pravidelné tréninky ve vlastní tělocvičně Severka. A nyní se nám Nyní se nám připraví na menší vystoupení. Děkujeme.
a tým polemistů vytvořilo sochu s názvem Olympiana Nagano, kterou vidíte v technické spolupráci s mikroregionem Germanické a Těrlické přehrady. A s číslem 32 přichází Havířovský fotbal, kde nás zastupuje jediný havířovský fotbalový klub MFK Havířov, který je pokračovatelem bývalého klubu Baník Havířov. Zdravíme vás! A zprávě sportovních a rekreačních zařízení za podporu. Děkujeme. Ano, a my můžeme vidět, že Florianek si tady s námi stále hraje a tancuje a baví děti. A průvodu nám září nejen díky barevným kostýmům krásná děvčata z taneční skupiny Victory Dance Havířov. Taneční skupina se zabývá tanečními styly Streetdance, Hip-Hop, MTV Style a Street Show. Dnes má přes 50 aktivních tanečníků ve věku od 5 do 17 let a na trénování dětí se lidí podílí další 3 trenéři. Taneční skupina Victory Dance Havířov se nám představila pod číslem 33. A pod číslem 34 se přibližuje Capoeira a Bada Havířov. Capoeira je brazilské bojové umění, které je nejšestranější na světě. Skrývá totiž v sobě boj, akrobacii, hudbu, tanec, zpěv, rytmus, brazilskou kulturu, nástroje i jazyk, což ostatně nám momentálně prezentují. Capoeira je především kolektivní sport plný zábavy a zážitků ve skvělé společnosti lidí. Lidé se zde setkávají s cizinci, učí se novým zážitkům a nové kultuře. A my jim prosím poděkujeme za jejich vystoupení potleskem. A my jim vystoupíme havířovské boxery. Box Havířov vznikl před 2 lety. Jeho trenéři se soustředí na výchovu mladých a talentovaných sportovců. Spolek navštěvují jak registrovaní sportovci od 10 do 20 let, tak sportovci kondiční. Jedním z nejúspěšnějších členů, kterým se box Havířov může pyšnit, je David Pola. Ten se v roce 2017 zúčastnil mistrovství Evropy školní mládeže v Rumunsku a letos opět v Bulharsku. Pro havířovský spolek opakovaně získává medailové umístění na mezinárodních soutěžích i na mistrovství České republiky. Takové bojový stačilovým úkurář, dámy a pánové. Prosím, potleskem je přivítejme a poděkujeme za skvělé výsledky. A ve formaci k nám až z Karoliny připochodovali tyto pupavné slečny. Jedná se o majoretí ze skupiny Juventus, která funguje už 23 let. Mezi jejich největší úspěchy patří tituly mistry Evropy světa v posledních letech. Děvčata se mohou pyšnit z letošní sezóny 3 tituly mistryň České republiky a 4 tituly druhých vicemistryň České republiky ve formaci s hůlkou. Ale to srpnu budou reprezentovat Karvinu a Českou republiku na mistrovství světa. Thank you.
Gratulujeme Majorettám Juventus Karvina. A už od magistrátu nám vyhrává dechový orchestr mladí jistetní. Orchestr byl založen v roce 1947 jako školní orchestr, ačkoliv je počet mladých hudebníků v Praze orchestru tady vítáme představitele sportovního vyžití v Havířově. Tentokrát se jedná o florbal Havířov, který je z nejstarších a nejúspěšnějších klubů v České republice. Současné době má oddíl bezmála 400 členů a zbuduje celkem 14 týmů od nejmenších dětí v převaze až po soutěž veteránů. Členové klubu procházejí v žluto-černých dresech, které reprezentují jejich klubové barvy. A na ploše více účelové haly bychom našli kromě AZ Havířov také Krasoklub Havířov, který je neziskovou organizací založenou v roce 1994. A právě ti se nám prezentují pod číslem 40. Za dobu svého působení vychovali klub již mnoho dobrých krasobruslařů, kteří reprezentovali či stále reprezentují město i Moravskoslezský kraj. Hele, Rasko, zatoulali se k nám nějací cyklisti, ale určitě jinde. Ale to nejsou žádní zbloudilí cyklisti, ale to je výběr těch nejlepších sportovců České republiky s názvem VSA Stream Team. Je vítáme! Za dobu své existence tým zorganizoval nebo byl součástí na více než 500 akcí. Na dnešní akci má VSA Extreme pro vás připravenou zónu s malou úrampou a autojízdou zručnosti, takže si kromě skvěle podívané na borce můžete při exhibici zóny přístavy vyzkoušet zasportovat. A to vše naleznete na centrálním parkovišti po skončení oficiálního květinového korza. A nám už přijíždí tým floristů, který vytvořil stopu Hippíci a Pankeři, kterou vidíte v technické spolupráci se Zámeckým horem SRO. Sokla má název Hippíci a Pankeři. Myslím, že si zaslouží potles. 70. a 80. léta přinesla názorové uvolnění. Třeba, že režim jiná hnutí netoleroval. Tato hnutí se nedala vymítit a její stoupenci je drží dodnes. Byla to forma revolty vůči svázanému způsobu života, ale byla také zdrojem optimismu a naděje na svobodu. A právě toto nám reprezentuje socha s názvem Hippíci, Pankeři. Tuto sochu rovněž budete mít možnost obdivovat na centrálním parkovišti a potom u ní hlasovat i v anketě o nejlépe nazdobený alegorický vůz. Číslo 43 reprezentuje TJ Start Havířov za celý spolek. Ten byl založen v roce 1994 při základní škole Marie Kudeříkové jako občanské sdružení sportovních oddílů basketbalu, karate a atletiky. Té se zaměřuje především na mládež po 18 let. Za posledních pár let se vypracovali na nejlepší mládežnický klub na Moravě a taktéž patří mezi přední kluby České republiky. A my přejeme mnoho úspěchů i do budoucna. Předlačení za naše nejúspěšnější sportovce uplynulých stalet nastupují žáci základní školy Marošky Kudeříkové. Od roku 1965 byla zaměřena tato škola na výchovu mladých atletů, kteří dosáhli mnoha úspěchů v prvorepublikových soutěžích a později se uplatili i na mezinárodní úrovni. Počtu staroučastníků nás dá hokejový klub AZ Havířov.
nastoupí následující sezóně opět do druhé nejvyšší soutěže. Juniori i dorostenci se budou hrát v nejvyšší soutěží, tedy extralize. Ještě jednou jim prosím zatleskejme, je to nejpočetnější skupina dnešního původu. Regionální soubor v Bledovice zahájil svoji činnost v roce 1983. Název Bludovice pochází od názvu původní vesnice, která je součástí dnešního Havířova. Od začátku svého působení se soubor zaměřil na prezentaci tanců, písní a zvyků svého regionu. Češtinský a hornický folklor. V současném souboru tančí skupina mladých lidí, která se snaží společně s kapelou a zpěváky navázat na bohaté tradice bývalého souboru a dokázat, že má smysl udržovat kulturu a zvyky našich předků. Soubor se proto soustředuje na zpracování folkloru Těšínska. Několikrát se zúčastnil prestižních festivalů v zahraničí, ale také v Česku, jako je Strážnice, Setínský Krpec, Slezské dny v Horní Lomné. Minulý rok se mladým tanečníkům dostal ctí zúčastnit se největšího mezinárodního festivalu na Slovensku s názvem Výkonná 2017. A my máme tu možnost přivítat jejich vystoupení. A ve výhledu máme další alegorický vůz, který veze logo mikroregionu Germanické a Těmické přehrady. Tam založil v září roku 1999 7 obcí. Albrechtice, Dolní Domaslavice, Horní Domaslavice, Lučina, Sobiešovice, Těrlicko a Žermanice. V dalších letech přistoupili obec Pazderná, Horní Bludovice, Brusovice a v roce 2013 i město Havířov. Cíle a činnost mikroregionu jsou ochrana a slaďování společných zájmů a zmnožení sil a prostředků při prosazování záměru přesahující svým rozsahem a významem každou účastnickou obec. A nepřehlídnutelnou 90 členou skupinou v Průbudu, která se právě kolem nás k nám blíží, procházet bude za malou chvíli, je taneční skupina Aledance, věnující se taneční disciplíně Street Dance Show a Show Dance. Snaží se tanečníky vzdělávat v co nejširším okruhu tanečních stylů. O těch nejmodernějších, jako jsou street dance styly, house dance, dancehall, twerk, hype, locking, music, swing a mnoho dalšího, ale také dávají důraz na základy klasických tanců, akrobacie a gymnastiky. A my nyní můžeme přihlížet jejich vystoupení. Ze skupiny Lodens, které nám prezentují číslo 48. A k nám se blíží další tým havířovských sportovců, a to konkrétně sportovní oddíl SFK Havířov, který vznikl v roce 2015 a jeho předmětem činnost je sportovní příprava dětí pro následující výchovu mladých florbalistů. SFK Havířov organizuje pohybové aktivity pro děti už od 4 let věku a je tak jedním z mála sportovních oddílů ve městě, kteří organizují sportovní aktivity pro děti takovou úplně věku. Ahoj, zdravíme havířovský florbal. To je nejlepší SFK! Nyní jsme měli možnost slyšet popři mladých sportovců, a to florbalistů z klubu SFK Havířov. A hned po florbalovém oddíle přichází další sportovci. Těmi jsou členové fotbalového klubu FK Gas Control Havířov. V roce 2016 se klub přejmenoval z TČSAD na nynější název FK Gas Control Havířov. V současné době mají družstva přípravky mladších žáků, starších žáků, vyšší juniorky, mužů a v neposlední řadě velmi úspěšné družstvo žen. A zdá se, že budou mít taky nějaké malé vystoupení? Yeah, super cool!
Control Havířo. Finalistky Miss Renata Československo 2018 jdou za šestým z Kominíky z Lidické. Letošní 26. ročník mezinárodní soutěže studentek středních škol Miss Renata Československo 2018 zastupuje 11 dívek ze středních škol Česka, Slovenska a Polska. Finále Miss Renata 2018 se uskuteční již následující středu 26.2018 o 19 hodin v kulturním domě Leoš Janáčka. A nesmíme zapomenout zmínit doprovod dívek, ten je ze školy Lidická, na které se řemeslu daří 60 let. Za dobu své existence připravila na kvalifikované povolání přes 20 tisíc úspěšných absolventů. A právě kvalifikovaným kominíkem se můžete v celém Moravskoslezském kraji stát jedině na SSTO. Jejich místní centrum celoživotního učení pružně reaguje na aktuální potřeby trhu práce a nabízí možnost získat 28 profesních kvalifikací. Ale nám už přichází se prezentovat judo klub Havířo. Je to bojové umění, které k nám přišlo reprezentovat číslo 30. Ano, klub je zaměřen převážně na mládež. Vychoval celou řadu úspěšných závodníků, kteří reprezentovali naši republiku na mezinárodních soutěžích. A je to tedy judo klub Havířo. Dumidance s číslem 53 je jediná taneční skupina v okolí vycházející ze základu celosvětového tanečního a fitness programu Zumba, který je jedinečný svou energií a dynamikou, jak v hudbě, tak v tanci. Vraťo, skonce, možná proti oštěp. Proč oštěp? Kdo myslím, že ani naši diváci nemusí mít strach, že bychom byli názornou ukázkou nadcházejícího klubu nějak ohroženi. Nyní se nám totiž prezentuje nejmladší sportovní útvar Havířovi a jeho název zní Atletický klub Havířo. Zdravíme vás! Na spíšu podívej, někdo si nevšiml zákazu a vyjel nám sem s autoškolou. Nedo, to není jen tak někdo, to je autoškola Pola. A spíšu se nám prezentovat s číslem 55, prosím, takéž mu zatleskejme. Dálky nám přijíždí další spolek a je to číslo 56. Prosím, přivítejme ho taktéž potleskem. Jdou sice pomalu, ale vy chvíli, když se k nám dostanou, budete všichni milé překvapení. Jedná se totiž o včelařský kroužek Ambrožíci. Ten působí na základní škole Krýdecká v Havířově Budovicích. Letos doprovází mladé včelaři sám svatý Ambrož, patron včelařů. Za svou činnost byli členové kroužku v roce 2014 a 2014 ocenění kulturním pohárem ministra zemědělství a získali titul nejlepší včelařský kroužek v České republice. A zdravíme je taky, zdravíme včelařský kroužek, ahoj! A tóny z hasičského přítračení podání Stanley Dixie Street Band rozezněli náměstí republiky. Dnes tento band usedl v dobových uniformách na storžitnou hasičskou stříkačku a vy pro něj můžete zahlasovat konkrétně o nejlepší alegorický vůz. Jejich pět a jeden se Stanley Dixie Street Band. Přivítejme. A k nám se blíží historický Zetor 25 náhodní podvání s historickými motocykly vyrobitými v českých zemích. V dnešním průvodu zastupuje společnost Zámecký dvůr S.R.O. Mezi hlavní celé činnosti zdejší rodinné firmy Zámecký dvůr S.R.O. patří komplexní péče o zem v části města Havířova a okolí.
Dále firma obhospodařuje zemědělské pozemky v blízkosti města a provozuje vlastní kompostárnu. Společnost technické služby Havířov akciová společnost, která byla založena v roce 1997. Společnost se zabývá širokou škálou činností v oblasti komunálních služeb, a to především nakládáním s odpady, údržbou a čištění města, provozováním a údržbou veřejného osvětlení a údržbou veřejné zeleně, zimní údržbou, opravami a instalacemi autobusových čekáren a městských mobiliářů. Dále provozují pořadí Aron útulek pro opuštěné psy a drobná zvířata Max, dešťovou a splaškovou kanalizaci v majetku města. Nostalgický nádech doby minulé přiváží dále veteráni, a to značky Tatra 37 Sport, vyrobené v roce 1932, Aero 30, rok výroby 1936, vidíme, jak se pomalu vidí, prosím, prohlédněte si ten skvost. Ano, Tatra 37 Sport, 1932, a jako další se nám zelené vozidlo značky Aero 30, 1936. Tyhle ty automobily už opravdu něco zažili. Dále se blíží EPT, rok výroby 1947. Tak to je nádhera, dámy a pánové, to si zaslouží potles. A hned za ním českým závěsu MGTD, rok výroby 1952. Nám trochu zvláštní auto, Škoda Felicia roku výroby 1961. Jako další se nám blíží Jaguar E-Typ pro výroby 1969. Toto auto mi připomíná bondovské filmy. A k nám už se blíží BMW 30. To je pěkně namakané auto, dámy a pánové, ty by se chtěl projet snad každý. Jako poslední se k nám z dálky blíží Fiat 127, rok výroby 1975. A nyní už přijíždí slíbená vojenská technika, kterou můžete vás vidět. Jen doplním, že tato technika je majetkem bohumínského spolku Ironka. Nám se blíží Tatra 813, což je speciální český terénní automobil, který byl vyráběn v Československu. My vám představujeme Tatru 813 ve verzi 6x6 TP. Jedná se o tahač přívěsu. Tento tahač slouží k přepravě armádní techniky a utáhne až 100 tun. Dámy a pánové, všechna vozidla z vojenské techniky si budete mít možnost hned po skončení slavnostního průvodu prohlédnout u společenského domu, kde jsou pro vás v rámci doprovodných programů připravené zážitkové jízdy. Ano, a to už to je zmíněnému vozidlu. OT-64 Skok je střední kolový obrněný transportér. Jedná se o pancéřované obojživelné vozidlo vyvinuté v Československu, které sloužilo pro přepravu pěchoty na bojiště. V 60. letech
byl nejlepším transportérem svého druhu pro své vynikající jízdní vlastnosti, pohon všech osmi kol, schopnosti plavby díky dvěma letním šroubům, dvouřiditelných předních náprav a centrálnímu huštění pneumatiky za jízdy. Toto bílé OT je unikátní dokonalý exemplář, když se zúčastnil mise Unprofor a války v Jugoslávii. A ten už přijíždí k nám. Dámy a pánové, z obrněného transportéru vyletěl Hold Holubu, který na svých křídlech nese svobodu do celého světa. A to je zároveň poselství za město Havířov. Poselství míru a svobody, které jsou v dnešní nejisté době tak důležité. Prosím, zatleskejme jim. Dámy a pánové, a šuntačí přídel je současně také známkou, že dnešní slavnostní